Nazdar lidi, tady z Kolbenky, vítejte u dalšího tutoriálu. Asi jste mohli poznat, co je kipap, protože jsem ho na začátku teďkon právě skákal. Ale co mě tady víc fascinuje v Kolbence, tak jsou ty molitany. Jsou dost vykousený, rozkousený a když jsem sem začal chodit, tak byli v celku. Ale lidi při skákání dostanou často hlad, anebo si to třeba domů takhle nenápadně do kapes berou, aby mohli doma vytvořit stejnou jámu. To nikdo neví. Každopádně jdeme teda na ten trik. Takhle vypadá. Česky jsme tomu říkali kdysi sklopka. A v několika krocích vám ho teď vysvětlím. Jak se dá tenhle ten trik naučit? Co je důležitý, tak je nejdřív dostat pořádnou ránu od kamaráda, abyste vůbec byli v té poloze, kterou potřebujete. Takže on má dá pěstí. Vy takhle spadnete na zem. A teď už můžete dělat ten trik. Naklonit se dozadu, dát nohy za sebe, opřít se takhle rukama o zem a pak hodně kopnout a švihnout hlavou dopředu. Bam! Naučil mě to Jackie Chan, víte. Takže znovu, musíte nejdřív dostat ránu od někoho. Takže lásko, dej mi ránu. Spadnete, to je první krok úspěchu. Další krok je dát nohy za sebe. Jako kdybyste si chtěli hrát s pindíkem pusou, dáte za sebe ruce tímhle způsobem a pak zběsile kopnete zpátky protivníka do obličeje. Bam! No a trik by byl naučený, ne? Samozřejmě nezačnete se tenhle ten triček skvělej učit hnedka na beton. Musíte nejdřív doma najít něco takového. Ano, samozřejmě. Každý doma má žíněnku, neříkejte, že ne. A nebo nějakou madraci, peřinu, rozbitou postel, to je jedno. Samozřejmě tenhle trik se dá dělat i z téhle polohy, že vlastně začnete kotoulem dopředu. Jo? Jste na lopatkách, zastavíte se tam na lopatkách, chvilku tam budete chillovat a potom zase vykopnete protivníkovi zuby. Jo? Samozřejmě tenhle triček ze začátku budete dopadat nějak tímhle způsobem. Vidíte to? Tohle vás čeká. Pak vás čeká tohle, že dopadnete už o něco líp. Sledujte. Jo? Na špičky dopadejte, ať vás to nebolí. A potom můžete dělat Matrix. Takže dopadnete. Jo, dopadnete úplně v záklonu. Dobrý na to je umět most, nebo aspoň se občas mostem protáhnout, ať máte víc pružnější záda. Most vypadá takhle nějak. Takhle vypadá most. Tady to prostě kouže, ale chápete mě, ne? Jo, důležitá věc, potom až budete umět tuhle lehkou věc, až si ji naučíte, můžete dělat kip up 180. To vypadá takhle. A to už je o něco těžší. Jo, takže až kopnete, tak pánví a ramenama cuknout do strany. Celý se otočit, jako když děláte salto s půl obratem. Potom, když jsem na začátku tutoriálu dělal ten kip up do rolu, tak to už je takovej vrchol tady toho umění a můžete vlastně skočit kip up rovnou do salta. Samozřejmě ne takhle nízko, musíte jít o něco vejš a tam to stihnete do front flipu stočit. Takže já bych vám doporučoval se tenhle trik naučit, protože z něj můžete dělat nespočet moc věcí. Třeba kip up do stojky, což neumím, ale v podstatě by šlo o to, skočit a rovnou do stojky. A je to. Takže to je challenge pro vás, kdo se naučí kýpat do stojky dřív jak já. V tuto chvíli jsme na trampolíně, abych vám demonstroval, do prdele ta čeština. Tady vám demonstruji, jak vypadá kýpat do handstandu, tak jdem na to. Jo, kde jste? Jo, tamhle. Jo, takže takhle nějak byste se to mohli nejdřív naučit na trampošce a pak jít na tvrdý beton a dělat to tam. Tohle není beton, tam nekoukej. Takže tohle byl tutoriál na keep up, česky, sklopku. A doufám, že jste z tohohle triku taky takhle vystříkaný jako já, protože když jsem to viděl jako malej ve filmech, tak jsem byl z toho udělaný a musel jsem se to hnedka naučit. Můžete se to učit stejně jako já tady ve Freestyle Kolbence v Praze, kde v podstatě mají strašně moc trampolín, dvě obrovský molitanový jámy a do nich se to naučíte raz, dva. Takže dole pod videem v popisku budete mít odkaz na tuhle tu multifunkční halu.
A jinak mě sledujte na Instagramu, na Facebooku, všude mě volajkujte a sdílejte tenhle tutoriál mezi svýma kamarádama, ať to umějí taky, protože když dostanou pěstí od nějakého jiného šulí na diskotéce, tak se musí naučit to, jak se co nejrychleji zvednout. Takže určitě dobrá věc, no nic, nebudu to protahovat, mějte se hezky a čau!